Jsme před bytem neúspěšného sebevraha. Dostali jsme zprávu od sousedky paní Králíčkové, že právě dnes má uskutečnit svůj další v pořadí 4. pokus. A proto jsme tady s celým štábem, abychom tomuto hrůznému činu zabránili. Klepeme na dveře. Kdo je? To vyspatkáme ze srdce. Zde Česká televize, Přehrzdorský, země koule. Je tam. Dobrý den. Dobrý den. Jste asi překvapen, co? Co chcete? Vy jste... ZP. Ano, pochopitelně nechcete být jmenován. Můžeme, já jsem Přehrzdorský, můžeme na chvíličku? No, prosím, pojďte dál. Děkujeme. Pojďte na věci. Nemám už tolik času, protože... Já vím, proto jsme přišli právě. Chystám skoncovat. Proto jsme tady, tak. Rád bych vám něco nabídl, ale už, jak vidíte... Ne, to je v pořádku všechno. Jsem všechno prodal. To už je v podstatě holobit, co tohleto. Takže... To je už váš 4. pokus? Ne. Druhý. Druhý? Teprve druhý? A paní Králíčková nám referovala, že již 4. pokus. No, takže... Prosím vás, Králíčková, to je taková hyena. No jo, to... Takže jste se to rozhodl už jako definitivně ukončit všecko, jo? Ano. Takže dneska zrovna tak hezky, co? Takový hezký, krásný den, sluný, lidé chodí po ulicích. No jo. Ten dopis, toto, to je dopis, jo? Ano, to je dopis. To je dopis na rozloučenou, toto? Ano. Můžu ho přečíst? Můžu ho na kameru přečíst, jestli to není nějaké intimní, nebo... Mně už je to jedno. Dobře, tak asi. Tady mám brýle. Tady mám brýle, já jsem si říkal, já si vždycky zapomenu někde. Takže takhle. Milá Lído, protože moje láska nebyla opětována, rozhodl jsem se skoncovat se životem. Jistě chápeš mé pohnutky, miluju tě a budu tě milovat. Nezlob se na mě, sejdeme se tam nahoře. Čekám, Zdeněk. Strašné, to je hyenismus, to jsem neviděl, to je takový cynismus. To je Králíčková, ne tohle? Králíčková. To je pravda hyena teda. Strašné. No, počkejte, to je ona tohleto? To je Lída tohle? Ano. Je. A to kvůli tomu to jako... No podívejte, pane Zdeněk, kdy přece... Přece na světě existuje daleko víc žen. Zajímavějších žen, třeba moje paní, já tu někde mám, počkejte, tady mám fotku, no tak, ale, co, já jsem si, tady, já mám takový... Prosím vás, pane redaktore, já už jsem rozhodnutý. Já vím, že jste rozhodnutý, ale to se ještě všechno může během minuty proměnit, víte? Můžete mi chvíličku ještě vyslechnout, prosím vás, takhle, já jsem si tady vypsal z takové ročenky čísla do kapsy, jsem si takovou statistiku a tady se právě píše, víte, že... Na území České republiky a Moravy je prosím 950 tisíc volných žen. Odečteme-li děti a penzisty a nešťastné ženy, tak je to prosím 750 tisíc volných žen. A ne, dejte ty pracinky ještě kousek takhle. Já vám, vidíte to takhle? Vidíte to takhle, co tam je napsáno? To znamená, když to, logicky si to jako celé jako propočtete, tak že zjistíte, že na každého muže prosím je asi kolik volných žen? No, asi 45? No a to je nějaké číslo, to je šance, ne člověče? To je přece už šance tohleto. No. Kolik jste říkal? 45, prosím, volných, ano. Volných? Ano, volných. No možná i třeba nějaké číslo ještě víc třeba to je. Ten tak průměr. No byste člověk plné síly, plném rozkvětu. A to byste chtěl takovou lepitomost udělat? No. Myslíte, že... No jistě, že... No jo, ale já jsem chtěl...
Já jsem chtěl Lídu překvapit. Tak překvapíte tím, že budete žít. No, co? No, máte pravdu. Že jo? Já si myslím. Víte, co tam je? Lída. Lída, to se na to podívejte, víte, co to je, tohle to takový můžete. Lída není jediná. No samozřejmě, Lída není, to rád slyším. Lída není jediná, víte co, napíšeme. Napište jí znovu, jiný dopis napište Lídě, co říkáte. Co? No. A když to budu psát já, to je takový. No co by, tak, no, tak to napíšu já. Já to napíšu. To je výborný. Já napíšu dopis, jakože jsem vás přemluvil, a to je jako na mě, abyste jako byl z obliga, jo? Máte někde tušku, papír nebo něco takové? Jo, tuška by měla být tam v šuplíku. Tady, v šuplíku, jo. Mm-hmm. Dobře, takže já si tady. Jo, tady je tuštička. Je tam, no. A papírky jsou tady taky, papíry. Papír by, no, to je výborný. Měl být jeden vo jeden. Jo, tady je volný, tam jsou ještě nějaké listra, to jsou asi nějaké. Jo. Závěť tady, a to, no to jsou hlouposti, závěť, tady, nějak tady napíše, ta tuška, tady nějaká celá pochroub, nemáte tušku? Já, tušku? Tam, já taky nemám tušku, tak. Já mám v přenosáku a... Já bych měl mít, mám, tady, jo, napíše, tak. Jo, napíše. Tak to napište, pane redaktor. Je to píšete, je skvělé. No tak, to bude překvapeníčko pro Lidu. No, to teda bude, já si vemu židli a to bude senzace. Takže, začneme takhle. Milá paní Lido, píši vám, jo, velké V, co říkáte, velké V? Jo, určitě je souhlas, takže píši vám, jsem z Přeh, Zdorský, také Zdeněk, ale jiný. Váš partner už nebude váš partner. Ježišmarja. Už nebude, no, to je dobrý. Nebude váš partner, protože teď chce žít. To napíšem proloženě, co říkáte? Proloženě, proloženě. Žít, neboť jste mu ukradl. To je dobrý. Neboť jste mu ukradená. Tak. Z P tentokrát. Tak, to je ono. Tak, havraní, můžete domů. Pro vás tady žádná práce není. S Bohem. No, víte. Jo. Je. Ale byla to fuška. Ale stálo to za to. Písničkou jdu jako ptáček, týra, dýta, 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 dýta,